Rok čínské myši naráží skutečně na hodně překážek. Myška si normálně ví rady se všemi překážkami a v labirintu se orientuje velmi rychle. Jenže rok 22 je jako bludný kruh. Stále na něco naráží. Ať najde nějaké řešení, bím hlavou do zdi a prostě dál jít nemůže. Proto se v tomto roce snažíme a nejde nám posunout témata dál. Máme nápad, chceme uskutečnit a ono to prostě nejde. To je číslo 4, které klade nejvíce možných překážek. Takže i nápaditá chytrá myška, ať dělá, co dělá, se nemůže dostat přes tyto překážky. Příští rok bude potom součtem 5, což bude Merkur, rychlost a reforma. Teď si uvědomte, kolik vašich úžasných nápadů, které by normálně prošly, tentokrát nemohou projít, protože překážky jsou příliš velké, dané tradicemi, zvyky, rodinou. Numerologie roku, který má součet 4 z 22, je skutečně velmi obtížný na motání se dokola a nemožnost najít východisko. Takže ať děláme, co děláme, nemůžeme být úspěšní, ale věřte, že vaše nápady mohou být správné. Jde jenom o to, že rok jim dává příliš mnoho překážek. Proto běžte dál, nelekněte se ničeho, mějte své plány, své cíle, zkoušejte to, i když se spálíte, i když spadnete. Pamatujte si, že to nemusí být o vás, ale může to být o tom, že je rok 2020. Takže udržme si nápady, udržme si akci, praktikujme stále navigační neurony, které aktivuje rok čínské myši. A použijeme to příště, nebo jakmile se uvolní podmínky, půjde vám téma posunout i letos.